Takže, máme kafe. Jdeme si ho do ruky. No to trošku víc nahlas, já vezmu. Jdeme si to do ruky. Takhle to otevře. Zacvakne si to, poslouchejte. Jseš učeň, ty vole. To. Tak jo. Takhle, pak to zase zavře. No to musíš vyčichat. Zavři to. Krásně to cvaklo. Otevřím. A ještě na třetí. A teď často otevřím teda jo. Vezme to dopravě. Jo, na zdraví, no. Dopravě. Dáme na zdraví, jo. Na zdraví. Na stůl. Zavřím. Otevřím. A napijeme. To odpadne mezi tím. Dáme si to půstům. A pijeme. To už to stopni. Jo, počkej. Ještě jak se to míchá. Strčíš to tam. A děláš. Tak no, tak šmrdláš. Ale lepší je, když si takhle otevřeš a zavřeš. A zavřeš. To už jsme nachodné. Takže to otevřeme. Tak a točíme, jo, šmrdláme ho tam, jo. Nebačí, vyndáme, zanda. Teď to vyndáme, jo, poklepeme. Olízme to, jo. Tak je no. No. Zuby si víc. Takhle jo. Barátko, žádné. Hej, mama na mě házela šam a já se smála, jsem zachytila zrnatka. To tam netočí. Takhle stříhni, jo. No. A jdeme. Tak my to vystříhneme. To vystříhneme si. Tak. No, zavřem to. Tak si nechlasný, či se zbývá, tady kafta, tak, co stopní, jak už chci vidět. Tak, stačí.